Já si pamatuju, kámo, ten vtip toho týpka, ochu. Hele, old school videa, kde jsou TeamSpeaky, tak hoši. TeamSpeak. S-Masterův vtip, hochu. To si pamatuju, že já jsem se smál tomu týpkovi strašným způsobem, tomu smíchu toho týpka. S-Master vypráví vtip, je to video úplně jednoduchý, už jsem vám to jednou pouštěl. Nějaký týpek vypráví vtip, vole, na TeamSpeaku nebo někde. Jenomže on to není schopnej absolutně doříct, ten vtip, to ani není vtipný ten vtip, jak kdyby. Ale hochu, ten jeho smích, jak on bleje, jak je neschopný jim to říct, ještě ten kvalitní zvuk z toho TeamSpeaku, rozumíš, to je přesně ono. Prostě tohle je ten vtip. Ve škole pro mentálně postižené uspořádají diskotéku. Na konci diskotéky vyhlásí nejlepšího tanečníka. Vyhrál Pepa. Po soutěži se ho ptají, jak se ti to podařilo. Pepa sám překvapený z vítězství odpovídá, já nevím, já jsem si šel jen pro čaj. Víš co? Takže logicky Pepa byl prostě postižený, takže se nějak způsobem se hýbal a vyhrál, vole, jako nejlepšího tanečníka. Ale on ten vtip tak nezandal, že on jim ho chce předat a vůbec to nedá. Tak to uklidníme. Foto byla. Díky za skvělou zábavu zase. Co nejde, kámo, to je dobrý for, vole. Pošli mi to radši. A ty mu. Pošli to do TeamSpeak, to se jasně uvidí. No. Poslouchej, já to řeknu, ne, teďka. No a prostě mají tam ty retardní turistky. Hej, ty vole, ty vole, vykládat vtipy. Hej, mají tam tyhle tady tu diskotéku a potom se ozve jako, že vyhlašou nejlepšího tanečníka, jo? No a vy... A vyhlaši, že za nejlepšího tady... Hej, pošli nám to, vole. Ten vtipy už ani nevědějí, hochu, o čem mluví. Vyhlásí za nejlepšího tanečníka Frantu, ne? Tak ho pozvou na pódium. A říkají, že Franta byl se... Franta byl si nejlepší tanečník, jako co nám k tomu řekl, jak si to jako dokázal. A ten retan říká, já nevím, já jsem slyšel jenom proč... Nepochopili. Prej nevco... A jo, to musíš vidět. No, spíš nám to pošli, no. Spíš nám to pošli, no. Vůbec nevíme, o čem kurva mluvíš. Chápeš, že jak takový retard, ne? Co se tak, co vlastně neumí chodit, ne? Tak si tak různě máme. A oni mají breakdance a buď si jde přes podium pro čaj. A mě vyhlásí nejlepší tanečníka. Já si šel pro čaj. To je přesně ta situace toho prostě vtípku, kdy... Já vím, že nějaký Call of Duty pohovor a tak, rozhovor hráčů, počkej. Rozhovor hráčů... Vov psycho. A dobrý, že to rekuješ, to je dobře. Jo, tenhle jim to vysvětlí, kámo. Dívej. Kde jsi to nahrával, to si? Můžeš to poslat GMku nebo komu chceš? Yeah. Aspoň ti dá bon, víš co? Vůbec. Děkuji. Co klidně, pro sebe, abych se měl zbrat čemu zasmát? No já, ono je to srandovní takový, když já mám nervy, já to taky dělám, jo. Ale jako fakt tohle to musíš uznat, je to pravda, co tím 58. levelu, do expil jsem jí, a potom, když jsem jí do expil, jak jsem se až přeminoval. Bylo to, ten nick byl nějaký Ishnu, nebo ne Ishnu, ne nějak Shimeningo. No dobře, ne, já bych si Ishnu. To, já, 1.02. Člověk, lidi jako je Bito a Spol. To je oldschool, asi nepochopíme. Co ti mám kurva na to říct? Nekomentuju, demence, totální demence, prostě. Vy nechcete být poslední blíze, ale vy to nic neděláte, to je ohovně tohle z toho. A co mám asi tak dělat, můžeš mi to říct? Ani nepomnu zítu, domluvíš nomer, zítu si domluvíš nějaké normální fevečko. Co to bylo fevečko? Na Game Parku se hrálo Call of Duty, ne?
Jak je normální, ticho, vole? Vole. Co jsme, no, vole, normální, uberou, nebo co? Prostě normální. Já nebudu ubírat, prostě mě to začíná už srát. Furt vyčítáš něco nám, kurva. I domluvíš také zjebané, skurvené fevečko a na nás nekomunikujete. Sám držíš celý zápas skoro hubu, bo tě furt zabíjají. A divíš se, proč my držíme hubu, no protože nás taky asi zabíjají, ne? To bude tím, že já se snažím něco říkat, ale to nemá cenu. Já nedržím vojáky, vole, celý zápas. Dobře, ty se snažíš říkat, řekneš hovno, my se... Hej, to byly ještě gamesy, fakt jako gamesky mě přijde, ty vole. A on to prčí asi taky teď, ale... To je ten Game Park... Game Park... A všechno, ty vole. Nesnažíme, řekneme taky hovno, vyjde to na stejno. Rozumíš, že když třeba hrajem zápas a já ti stejně řeknu, buď na tým bečku, ne, ty je za dvě minuty stejně obíháš. A tak asi když mi na to nikdo bečko nejde, ti kokoti jsou na Ačku, já si budu ležet na bečku, než mi to plentou na Ačko, ti se zakempí, já tam můžu zajít, jebne mě odleva, splat. Nebo je to CS-ko spíš? Jorge 85 dík zadarovaný sabík, nebo v Call of Duty se jakoby plentovalo nebo něco. Děkuju, Jorge, děkuju, děkuju. Zpráva, vole, pičo, a konec. Děkuju. Jo, jistě. No tak ne, asi. Dobré, vy dva zemřete, já na bečku postavím se, půjdu, všetky vydrtím, že? Dub, vyhrali jsme, hurá, vole. Já jsem zvědavý, jak budeš hrát teďkom. Řekni mi, vole, co je na tom špatného do prdele, když chcou po vás, abyste celý zápas nedrželi hubu. No nic, ale když domluví fevečko, které nemáme šanci vyhrát, tak je to špatné. On se nasere. Mluvit je prostě třeba u všech feveček, rozumíš tomu? U všech, vole. 3-20. Nepopíš v životě. No, dobře, já to nechápu, promiň. Ne. Jdu to jak debil. Protože takhle, když prohrajem, můžem si říct, jo, dobré, prohráli jsme, byli lepší, ale my jsme se snažili. Ne takhle, jakože prostě prohraješ 3 kola, vole, a ten už jako prohrajem 21-0 a se na to vyserem. Jak byl ten kluk, ne, chudák, toho mě bylo líto, jak jim zaplatil ty peníze a zeřval ho tam ten táta a on plakal, oni mu... On jakoby, pamatujete si ho, ne, jak ho donutili zaplatit 5 € za to, aby ho vzali jako člena na TeamSpeaku a on to zaplatil a táta ho zmrdal chudák a on plakal, ty vole. To je taky docela old school. Skupinka kluků přesvědčila nového člena, jsou kundy. 10letého chlapce, že musí za používání jejich TeamSpeaku zaplatit 5 €. Reakce jeho a otce, chudák. Co jsi udělal? Já nic neudělal, jedině oni po mě chtějí, abych se zaplatil. Přijde si ty sluchátka, vypněte mikrofon. Co jsi zase provedl? Oni chtějí, abych se zaplatil. Ale vy jste vážně blbý. Tady ten byl hochu, ten to fíloval. Ty vole, vy jste vážně blbý. Ten to jako pofíloval, tu situaci, jako. Víš, to byl takový ten hodnej kluk, co se snažil, jako hej, nedělejte to, ty vole, vy kokoti. Hej, buďte mu ten mikrák, sakra. Co mě dá? Kolik? 5 €! Ty jsi blbeče. Já jsem to nevěděla! Já takové mám, tak je to říkala. Blbečku je. Nikdo mi to tady má. Odpoj se z toho okamžitě a zítra už na to nepůjdeš. Jasně! User disconnected from your... Takových píčovin se dělo, vole, na takových, na TeamSpeakách a tak, ty vole, že se nedá nic dělat. Hádka na Gamesite. Počoval jsi dneska Rytmusa? Cože? Pořád mě to rozbíjí po letech, pořád aktuálně, jak se děti chovají i na TikToku. To tak vyzerá, ty kokot. Co tady děláte? Drž píču a zmizni. Destroj, Destroj, potřebujeme od teba něco. Nahoď mi to, to. Nic ti nenahodím. To soutěže, to myslím. Tak to, co mi tak nadáváš? Jdi do piče smrdy, bude ti nám pěstě na nos. Destroj, zruš to, vende tu tu mrdku. Zruš ho. Drž ho mi ty kloko, lebo budu se tě vůbec, ty kloko, já jsem taky pitlo. Piče šmoulové se nasrali. Ty jsi taky cheatman kloko, by som tě chytil do huby, by som tě rozmetal.
si, čuráky, máš na mě kokotek. Destroy, potrebujem, aby si mi nahodil, ja som teraz nové vedenie a potrebujem, aby si mi nahodil to, čo má Vendetta, to také. A pak ses probudil. No to. Ty mrdko. No to, ty mrdko. To hlavní požadatel súťaži, to chcem. Až to vyslovíš, tak... Kámo, tak to je oldschool, teď mě připomněl, jo? Tak tohle je nejvíc oldschool, u čeho jsme totálně jakože chcali smíchy, ale jakože to... ultimátně jsme se pochcávali z tohohle týpka, ochu. Tohle znají hlavně asi vovkaři, nebo nevím. On mu změní... jak bude řvat, fucking Blizzard, to je borec, co miluje World of Warcraft, samozřejmě totální závislačina, vole, World of Warcraft, totál, jako. Mně se líbil tenhle freestyle při kotkách, jde. Čeknu, bráško, a to asi je něco novýho, ne, Fixfire, děkuji za 50 korun. Tohle je neskutečná klasa, kdy, nevím, jak to dokázali, jo, přes nějaký autentikátor a tak změnit mu heslo. Ale ten to vůbec nezvládne, tamhle ten týpek, on bude řvat, on bude to heslo psát úplně hochu písmeno po písmenu a prostě mu to furt nepůjde. Fakt klasika. Tady ten tady bude jenom zvracet smíchy, ochu. To je fakt klasika, to je nostalgie pro mě hodně. Jak se bude snažit. Je. A jako Vovko to... The fuck! Už začne. Jak se směje, čuje. On bude řvat, ochu. Ty se snaží... Ten bude hodně řvat, jo. Oh my god. Votlknul. To už je pár let zpátky. Oh my god. Ty vole, jsi... Jak píše to heslo? Úplně po písmenách, tě. What the fuck? What the fuck? Ten týpek se snaží po fakt jako ne... Fuck, I can't even log on to the... What is it? Alright, so I think my account got hacked from some faggots. Že ho někdo hackl. Oh, now I had to do a security input because it was my old password and that's not correct. So I'm a bot. Beřová duchu strašně. Fucking Blizzard. Fucking Blizzard! Shit! Fuck! I did not enter my password, you... Fuck! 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 Exundal to bad life. I enter my password, you... Fuck! Fuck! Juice. Fuck! I don't know what to do. Fuck! Jak se vyřval, jak po orgazmu a teď. Tak jo. Chudák. Toho, tak tohle klasiku. To valilo CDčko dřív snad, ty vole. Tady s tím, jakože tady s těma krátkejma videíčkama a tak, jste měli CDčko a tam byly tyhle vtipný videíčka v 3GPčku nebo v něčem. Já vlastně ani do dneska nevím, jestli to je fake, vole. Asi jo, podle toho, jak píše, ty vole. Tak to končilo to video. My jsme to delší asi... Jo, takhle. To by jako nevylítlo. Jako věřím, že lidi měli, kámo, s komplama dřív hodně problémy. Jako i dneska jsou, jako víš. A jako dřív ty komply, to ještě všechno nebylo vychytané. No, tak. Věřím, ale hoši, že takhle někomu připomíná. Kámo, Quake 3 Arena, top.
Tak tohle může být Rio Rage. Tohle věřím, že může být Rio Rage, jako. Pičo, že měl by, já doufám, že v budoucnosti bude nějaký zákon, hele, tyhle monitory už tak nejdou, ale neříkám, že moje můj CRT monitor nezažil pár jako pěstí. Jako fakt, nebudu lhát, že jsem párkrát neuhodil svůj CRT macatý monitor z boku těžkým faciášem, jako, jo. A i jakože no má je do té obrazovky. Nevím jak vy, ale... Tohle video je prostě srdcovka, jsme staří. Zdravíme s přítelem a záchvatem smíchu. Páj, už děkuju za 150 korun, pozdravuji přítele, jste moc hodný. Děkuju moc krát za příspěvek, děkuji, děkuji. To je vole válno. Rozhodně bych se něco vzpomněl, ty vole, na to chvíli. My jsme tomu ani neříkali, že to jsou mým videa, to byly prostě vtipný videa, víš jak. Vtipný videa, to je všechno. Prostě vtipný. To má docela vůz. Ani očko nenasadíš, protože to je uděleza. Nejlepší na tom je, že z toho týpka cítíte, že on toho nehraje, víš co? Kurva. Ani očko nenasadíš, protože to je uděleza. Frustrovaný. Do piče. To uzvěno. No, jde. To už je vyči, hochu, jakmile začneš takhle smát, tak už jsi fakt zoufalej na hlavu, úplně. Neřešitelný problém, hoši. Já to nejdu dělat. To neoděláš. Nevyšrubuješ ani to. Chceš vyšrubovat toto, musíš toto. Bleje, na toto se nedostaneš zas. To je pas vedle pasti, pičo. Ne, video není. Musíš alternátor ven. Toto povolí všecko do piče ven, aby ses dostal na tam ten šrub. Za kuchy ty nedostaneš. Co? Ježišmarja, vole. To jsou nervy, ty pičo. No, tak... Se líbí, jak má ten stav, který je jakoby, jak to říct, takovej klidnej. A najednou mu úplně přepne a vystřelí úplně do prd. On chvilku je v takovým jako, víš, poměrně celkem se to snaží vysvětlit a za chvilku boukne, víš, co, úplně nasranej, začne řvát, ty vole. Dívej na to, to se ti povolí, jedeš z hor. A ty máš odsem. Oni škodě ti hajdli. No to oni škodě. Nijak ho nechytnu. No. Tak, můžu, to je vše. Tak. Krista Mária, vole. Já se na to nebudu to dělat! Hoči, já jedu do piče s tadyma! Nebudu montovat celý traktor kvůli dvouminutové záležitosti do piče! Kurva! Do piče! Ty, kde jsou? To není normální, kurva! Tohle bylo nejvíc procítěný, kámo. Fakt jako. Tohle bylo hodně. No, udal tak, že jdi. Na zádu, tento třeba jo, ale tento, Tak to je na ty píle, kurva, taky. Tak, hotovo. Tam nepočíš. Hotovo. Tady to samé. Když máš malý chod, použiješ očko a můžeš chodit půl milimetru. Abys nechodil, tak udělali toto. Dívej, kde já ho dám. A končí. No. A můžeš ho dát tak. V klidu? Vysvětlovací fáze. Za chvíli zoufalá fáze. Tady takto nenasadím už. Nenasadíš ho. Nenasadíš. No. Ježiši Maria, vole. No musím pičo sundat dať hlavu, snad mu tlaka po šabik. Ty pičo vyměnil jednu trubku, kurva! Do piče! To je vole nemožné, tady jedinou pičovinku a musíš rozdělat celý traktor. Celý, tak piča kolik to je kurva. Celý traktor rozdělat ti pičo. Vy kurvy slovenské, zakurvené.
Piča, co to je? Kurva! Ježíš Maria, do piče! Kurva už! Kurva už! Tomu to fakt věříš. Piča, kurvena, prašiva do piče. Tomu fakt věříš. Banální věc, která trvá, když hodně, možná 2-3 minuty u jiných strojů. Dám, povolím jednu matku, druhou, šuch, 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 hodím za sebe, šuch, šuch, šuch. No když si největší blbec na země kouli, možná 3 minuty. Tady ty pičo, celý, kurva jdem, do piče! Jochu. Jak tam maká do toho, víc? Já se tam nedostanu tím jiným klíčem, kurva. Já musím vyšrubovat půl hlavy do píče. Ježíše Maria, kurva. Co vole? To je kurva, zher mi toto! To není možný ani. Žádný střed, když uvidíš někdy, zkus se podívat, kam má do trubky sikovací. Zbytku strojů na země kouli, ty pičo! Krom do toho to vole! Hajzli vední! To je pičo nemožné. To ne. Jak je zoufám, je. To ne. To tam nedá. To natahuju klíč. Tady je konec, to je hlava, to je utahle momentákem, to je pičo. To normálně to nemá šancu, to je gola jak prase, vole. Čím je to utahle, to nepovolím. Nepovolím, tým pádem se nedostanu na to. No, to. Pak on se natahuje. To cítí, že ten klíč se tahá. Je v klidu, teď maká. To byl darmo pokus, takže nevím jak. Nevím jak, vole, tady je konec náš. Pozor, pozor. Já potřebuju utáhnout. Pozor. Toto malý, tento ještě, malý žlutý ten. Ještě klídeček? No a nedám, protože zavazí toto, maka. Zavazí ten šrub. Zavazí všecko, já tam nedám klíč. Já tam nedám klíč, neutáhnu to, hoši. Já se na to, já to nebudu dělat, já to mrdám. To musíš celé sání, turbo, všecko odšrubovat. Zase. Já to je volím normálně dané, normální traktor, kurva že! Tady ty pičo, všecko musíš rozdělat, no, já ho tu nenasadím, ani za kokot, vole. Jak je v klidu, lidi. No, nenasadíš ho, kdyby ses tam posral. Hell yeah. Měl zavolat drátěnku, no. Leo Lionci, děkuji za 14 měsíční výsav. Hele, počkat, můžete někdo aspoň tady, aspoň trochu ověřit, jakoby... Že jako víte, o čem mluví? Jako dovedete si představit, co tam fakt dělá a co ho fakt jako mrdá? Jestli mi rozumíš, tady někdo musí, vole, někdo musí vědět, jestli ho tam děk fakt jako něco... Víš, jako někdo, kdo to viděl co třeba. Teprve, když tenhle borec opravuje lanovku. Tomíku, já smrknu, děkuji 50 korun, děkuji, děkuji, dovedu, je to pěkně na hovno. Někdo to musel zjistit, jako jestli víš... O to volá na špiči. Naše tímo... V Rakousku se skládá dešť, dešť, opravala kotošů, dešť, to je von furt. Dešť, dešť, opravala nosy, dešť, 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 opravala kotošů, dešť, opravala nosy, dešť. To je von? To je naše činnost na skurvený v Rakousku, pičo! To je von? Do piče! Nevytáhnu prázdný vozí. Hotovo, lana špiči. Lana špiči. To je von? No to je jeden dom, ne, to je konec. To je jeden dom, hotovo. Neuděláme nic. Ne, nic. Borci asi věděli, že s ním je dobrý začít natáčet zvuk, jakmile vole jdou na nějakou opravu, víš co? To nepomože podloží, vole. Ne, to piča potáhláš dva dní asi tam? No vole, to vy, ne, nevytáhnu nic. Nevytáhnu nic, ty pičo. To vylanuješ. Ta klada visí celá tu a z toho trčí o 2 metry tam a já to nepopotáhnu, pičo, to já zeším z toho, kurva, to nic nedrží, rukou ho utlačím,
pičo, tak hovno. Je osmička, 6 metrů máš venku. Ne, to vůbec, to se ani to lano nedá, chrapnu hlanač a to vůbec nic neudělá, pičo. Musím to zkoušet, to je ještě jak vidět, jak to bylo. To je, píši. To je, hotovo, hotovo. Tak říkal, že to ne, že ty podložky vytříš tak rok a půl. No. No tak ty čo, když nedělá, to jo, pokaď vole, to máš dobře zaparkované, v garáži někde, to vydrží, ale nepracovat, ty čo s tím. Je to tam. To nahrával můj bývalý kolega z práce, hovno. Říkám, no jo, to je hotové, to nezabere. Zakrát to pod konce, vymačky, hotové. Je to tam. Hell yes. Hoši, já už jsem normálně už je to pro mě smrčící. Toto je smrčící, to je hotové, to nezabere. Zakrát to pod konce, vymačky, je to tam. Hoši, já už jsem normálně už je to pro mě smrčící. Toto je smrčící. Hej, tam zas fluše. Hej, takže, oni jezdili na kšeft, jakože bylo jich víc. Jeden furt na sucho dělal. Protože to je úplně ta stejná situace, on tam zase kemří ten týpek. Poslouchejte dobře, vzadu zase kemří ten týpek. Hej, nebyl to on? A už jsou normálně už je to pro mě smrčící. Toto je smrčící. Oj. Takže letos jsme skončili. Plán asi nasledující. Já bych se vyspal, zítra to zhalil a přijedu se mu s kamionem. Já to se nebudu montovat. Ten se jít pondělí doktorovi, ten se jít patek doktorovi, pojedem dneska, když jsem přijeden. Z tohle je ono, jo. Hej to, Lakatoše, udělali vek. Společnou fotku a podpis. Jinak se to dotáhlo do nějakého zhruba asi tak, protože by se to mohlo na cerové vyrábět, no a tak se to dávalo, tu se to nemohlo, co to bylo, čo bylo. Leo Lions, děkuji za 300 bitů, děkuji. Tanky, všecko, že to se to dalo do Martina, padlo, protože máš rám, oni vemu. Zespěl jako na honovku, motor. A to je přímo ten, to je přímo klasor. To je úplně klasik hochu, který jako vidím, jak se nad tím fakt rozčiluje jako. Vidím, že se, jak se nad tím fakt jako vypadá tak, jak jsem si toho cápka představoval. No jasný, to je přesně, co říkám. To je prostě ono, no. To je přesně on takový klasický a teď to řeší vlastně v té hospodě, víš jak, jakože. A nějaký ožaralý čurák tam voda a to tak koliš a to je tak a tak to tam mrdne do mě. Ten bude bavit hochu své okolí.